Ahoj, já jsem Kuba. Ahoj, já jsem Míša. Už na konci dubna se Univerzita Hradec Králové opět zaplní zaměstnavateli. Koná se totiž další ročník veletrhu pracovních příležitostí Job Start Festival. Tentokrát to ale nebude pouze o stáncích se zaměstnavateli, ale tak trochu i o zábavě. V univerzitní aule totiž bude talk show a koncert. Přesně tak, během jednoho dne si tak budete moci zajistit brigádu, stáž, práci, poslechnout si kvalitní muziku a zároveň si vyslechnout nějaké inspirativní rady od zajímavých hostů. Zkušený moderátor Vítek Martinec vyspovídá například novinářku a válečnou fotografku, která poslední dny trávila na Ukrajině Lenku Klitperovou, redaktora České televize Ondřeje Pražáka anebo paleontologa Vladimíra Sochu. Rozhodně si tak máte na co těšit. Vše vypukne už 27. dubna zde na Univerzitě Hradec Králové. Těšíme se na vás. Ahoj. Ahoj.